Vrhumodrem je Jaroslav Jartym, trénuje pod lavičkou All Sports Academy, 26 let, 73 kg, 184 cm na svém kontě, má celkem 21 zápasů, 11 vítězství, 9 porážek, 1 remíza, z toho 9 KO. Trenérem je David Dvořák a Jan Homolka. Vrhumodrý Jaroslav Jartym. V rohu červeném Jan Malach, trénuje pod lavičkou Reiners, MMA Praha, 27 let, 73 kg, 180 cm. Jeho zápasnická bilance vypadá následovně. Celkem má 21 zápasů, 11 vítězství, 10 proher, 8 technický KO. Trenérem je André Reiners. Jinak Jan Malach je také vícemistr České republiky, kickbox low kick 2011. Jan Malach, roh červený! Třikrát pět minut, profesionální zápas v MMA, ABC Unified Rules. Pozdravte se. Další žebříčkový zápas OKTAGONu. Jarda Jartym, 5 lehké váhy, Jan Malach, 13. No, výrazně výše postavený Jaroslav Jartym. To vítězství by ho mohlo přiblížit k té špičce. Jartym opět je přesvědčený, že ukončí zápas před limitem. Malach tam naskočil. Malach v letu dokázal z toho kolena to přehodit na úder a trefil tam Jartyma čistě a potom přešel hned do takedownu úspěšného. Dobře tam právě Jan Malach kontroluje ty nohy trošku ve stylu Khabiba, který právě v těchto pozicích výborně si tam dokáže dostat. Teď tam dokázal protlačit 3 údery za sebou, přesně na bradu. Výborně se mu daří držet kontrolu na té pozici a slyšíme právě od trenéra, že musí stále pracovat s těma nohama, že nesmí nechat uvolnit. To je právě to, co vlastně zabraňuje Jartymovi v jakémkoliv pohybu a jakkoliv se dostat z téhleté pozice. Jartym už pomalu vytahuje tu nohu. No a právě Malach mu je bude chtít hodit tady do strany a ustoupit, ale naopak Jartym, jakmile si je uvolnil, tak právě dokázal se stát úplně bez větších problémů. A teď sám si tam udělal prostor k pár loktům. Těžký v tom klinči je Jan Malach, nepříjemně je to Jartymovi, snaží se ho vyšťavit. Má teď výhodu, že opravdu celou dobu, co jsou oba v klinči, tak je u svého rohu. Takže může bedlivě poslouchat a pokyně a zatím to dělá. No, fyzicky náročný duel zatím na obě strany. Takhle se tahat už skoro 3 minuty v kuse. Malach to dokázal znovu přetočit. Dostal se tak do lepší pozice. No, tohle koleno bylo hodně povedené. Ježíš,
Vypadá to, že to nic moc není, ale dost si tam dokáže nabít na to koleno Jan Malach. Má tam pěkný prostor vytvořený, takže takový poloviční low kick bych řekl, kdyby se to nasčítalo, tak to bylo jako dva dobré low kicky teď těch pár kolen do toho stejného místa přímo do stehna. A hlavně je ta kontrola. Celá minuta do konce prvního kola. Jak ten přetočil Malacha na pletivo a snaží se mu to vracet. Sám Jartym zkouší teď dostat ten zápas na zem. Už tam dokázal spojit ruce pro ten single leg, ale ne a ne, s tím něco udělat. Teď vteřin do konce, pravá, neuvěřitelná, je konec! Jan Malach ukončuje Jartyma, totální KO, ta pravačka se povedla nejlépe, jak mohla. A tohle vystřelí Honzu Malacha hodně vysoko, protože jak jsme zmiňovali, v rankingu Jartym pátý a tohleto ukončení bylo naprosto neuvěřitelné. Po celém kole, kdy se oba tahali v klinči, nic moc výrazného se nestalo. Tak tenhle ten plavák, který trefil Jartyma přímo na bradu, který si za chvíli budeme moc od režie užít. Tady jsme viděli z toho naskočení, kdy se povedlo ještě Malachovi trefit dobře tu pravou. Pak jsme se hodně přitahovali na zemi. V jednu dobu, kdy měl chycené ty nohy tady Malach, tak se mu dařilo dávat údery, ale počkejte si na to teď. Nádhera. Jako blesk z čistého nebe přišla ta pravačka, kterou si tam Malach nabíjel, bylo to vidět, ale těžko říci, zdali by to stihlo, jsme si říkali, protože už opravdu kolo končilo, ale jemu se to podařilo. Těsně na konci toho kola. A to jsme tam slyšeli právě od Rahu Jartyma, zbývá půl minuty do konce, v tom kloči, v klidu, vydýchej se, neblázni, je pohodička. No, hodně, hodně otřesený je ještě Jarty. Do středu oktagonu. Dámy a pánové, vítězem tohohle zápasu v prvním kole v čase 4:58 se stává Jan Malach! Potlesky Jaroslavu Jartymovi. Tak. Honzo, král severu opět nesklamám, potvrdil své kvality. Co teď? Podívejte se na mě. Pořádně si mě prohlídnete. Nebuď. Pořádně si mě prohlídnete. Už nikdy mě neodepisujte, protože já tady budu pěkně dlouho. Buďte rádi, že to je živý přenos, že nemůžu mluvit prostě. Ale budu tady pěkně dlouho. Honza Malach!